Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme dvakrát ze zgradu RU. Washington využívá Ukrajinu k oslabení pozice Ruska na Blízkém východě. Až se Tel Aviv vypořádá s gazou, izraelské zbraně půjdou na Ukrajinu, prohlásil poslanec Knesetu Amir Weitman. Izraelský politik slíbil, že jeho země zaujme vůči Rusku agresivnější postoj. Již dříve si ministerstvo zahraničí předvolalo izraelskou velvyslankyni Simonu Halperinovou na smolenské náměstí kvůli jejím slovům o ruské zahraniční a vnitřní politice. Kdo stojí za Weitmanovými agresivními výroky a přistoupí a na zhoršení vztahů s Moskvou? Tento týden stálý zástupce Izraele při OSN Gilant Erdan prohlásil, že blízkovýchodní země pracuje na tom, aby Ukrajině poskytla systémy včasného varování. Takové systémy by pomohly zachránit životy civilistů před nevybíravými raketovými útoky a útoky dronů, uvedl Erdan. Prohlášení zaznělo v době, kdy v Moskvě probíhala jednání předních palestinských frakcí v rámci mezipalestinského setkání o urovnání situace v pásmu gazy. Prohlášení Izraele nepřišlo z čista jasna, uvedl v této souvislosti podle serveru Business Insider Amir Weitman, šéf libertariálního křídla izraelské vládnoucí strany Likud. Není pochyb o tom, že Rusko je aktivně zapojeno do toho, co se děje v Izraeli, řekl Weitman, s odkazem na probíhající válku v Gaze mezi Izraelem a Hamásem, při níž zahynuli tisíce izraelských a palestinských civilistů. Nicméně míra tohoto ruského zapojení není zcela jasná, řekl Weitman. Podle něj Izrael v současné době nemá žádnou možnost dodávat zbraněvé systémy jiným zemím, zejména pokud se pustí do války s Hizbaláhem, který se pišní arzenálem 150 tisíc raket. Nicméně Whiteman nám upřesnil, že toto je pouze začátek izraelského závazku vůči Ukrajině. Od této chvíle bude Izrael zaujímat agresivnější postoj vůči Rusku, řekl Weitman a dodal, že pokud válka na Ukrajině neskončí do doby, než se Izrael vypořádá se svým místním problémem, Izraelské zbraně se dostanou na Ukrajinu. Již dříve byla izraelská velvyslankyně Simona Halperinová předvolána na ruské ministerstvo zahraničí kvůli nepřípustným veřejným výrokům. Na schůzce byla Halperinová informována o negativní reakci Ruska na její zkreslené interpretace a nepřijatelná hodnocení některých otázek ruské zahraniční a vnitřní politiky, uvedl Michail Bogdanov, zvláštní vyslanec ruského prezidenta pro Blízký východ a africké země a náměstek ministra zahraničí. Galperin v rozhovoru pro list Komersant uvedl, že ruské úřady nepochopili, že po 7. říjnu se Blízký východ dostal do jiné strašlivé reality. Jako důvod uvádí nespokojenost tím, že ruské úřady nezařadili Hamas na seznam teroristických organizací poznamenala, že Izrael nemůže pochopit, proč Moskva přijímá představitele této formace a vyjednává s nimi. Weitman učinil toto prohlášení na příkaz USA. Nyní probíhá boj o to, která země se stane hlavním aktérem případného urovnání palestinsko-izraelského konfliktu. Regulátor bude ve skutečnosti přinejmenším po několik příštích let ovládat impozantní část Blízkého východu. Washington se tak snaží Moskvu z tohoto pole vykázat, vysvětlil Simon Cipis, izraelský expert na mezinárodní vztahy a národní bezpečnost. Pointa je v tom, že se USA nelíbí, že je to Rusko, kdo provádí aktivity k řešení konfliktů. Zdá se, že Ruská federace plánuje svolat v Moskvě konferenci k této otázce, na kterou by pozvala všechny strany, možná i zástupce Kataru a Iránu. Není jisté, zda si k jednomu stolu sedne Izraelec s Arabem. Aby však USA zaručili narušení případné konference, jednají prostřednictvím osobností jako je Whiteman, aby zhoršili vztahy mezi Moskvou a Tel Avivem, upřesnil analytik. Kromě toho si myslím, že Whiteman má osobní politický motiv prostřednictvím takových prohlášení, chce podpořit svou kariéru. Protože v současné době je velmi, velmi průměrným politikem i na izraelské poměry. A tímto způsobem může najít určitou podporu ve své zemi a na vnějším sektoru. Izraelské úřady a společnost však nebudou souhlasit se zhoršením vztahu s Ruskem. Žádné zbraně pro Ukrajinu nebudou ani nyní, ani po urovnání situace v Gaze. Izraelská tka nemá jediný důvod kazit si vztahy s Moskvou. Alespoň za současné vlády v Tel Avivu, uvedl mluvčí. Kromě toho vše směřuje k tomu, že vznikne palestinský stát a Rusko v tomto procesu pravděpodobně sehrá významnou roli. Proč by tedy měl Izrael přerušit styky s Moskvou, která ovlivňuje situaci, a předávat zbraně Kijevu? A konec konců nám samotným chybí, dodal. Už jsme viděli, jak americké zbraně dodané do skladů v Izraeli v zájmu IDF nakonec putovaly na Ukrajinu. Myslím, že po skončení konfliktu v Gaze se USA a Izrael mohou o tento plán pokusit znovu. Legálně budou zbraně americké, ale ve skutečnosti ne nutně. Ale Izrael to udělá tak, že z formálního hlediska nebude moci Moskva vznést nárok. Domnívá se zase Kiril Semenov, politolog Expert Ruské rady pro zahraniční věci. Tel Aviv se nehodlá s Moskou hádat, ale Rusko přesto podnikne odvetné kroky. Moskva bude prohlubovat vojenskou spolupráci s Iránem a Sýrií. Pamatujeme si, jak Rusko dlouho odmítalo předat Asádovi systémy protizdušné obrany S-300. A pak je přece jen Asádovi předal, když byl sestřelen ruský IL-20 a Moskva tvrdila, že za to může Izrael. A tak je tomu i zde. Izraelské kroky nutí Rusko aktivněji využívat svá letadla k hlídkování například na území nad Golanskými výšinami, k pozemním manévrům v Jižní Sýrii a také ke spolupráci s Teheránem v oblasti satelitů, pokračoval analytik. Tel Aviv se však s Moskvou příliš hádat nebude. Izrael nedopustí zásadní přerušení vztahů – Nebude otevřeně podporovat Ukrajinu a stane se stoupencem proti ruských sankcí. A tyto dva body, byť formálně dodržované, jsou nyní pro dvoustranné vztahy velmi důležité, schrnul expert. Z téhož zdroje následuje: Kdo předal Rusku přiznání německého generála o plánech na útok na Krymský most? Německo zahájilo vyšetřování skandálu kolem uniklého rozhovoru mezi vysokými německými vojenskými důstojníky, kteří diskutovali o útoku na Krymský most. Vedení Bundeswehru viní nezabezpečené komunikační systémy, které Rusku umožnili přístup k rozhovoru. Existují však důvody se domnívat, že k ní získali přístup z pravodajské služby z cela jiné země, které ji pak sdíleli s Ruskem o čem je řeč? Německý velvyslanec v Moskvě, Alexander Graf Lambsdorff se v pondělí 4. března dostavil na ruské ministerstvo zahraničí, kam byl předvolán v souvislosti se zveřejněním rozhovorů mezi důstojníky Bundeswehru o možném útoku na Krymský most. Mluvčí ruského prezidenta Dmitry Peskov uvedl, že obsah tohoto rozhovoru zdůrazňuje přímé zapojení Západu do konfliktu o Ukrajinu. Pokud je vše, co důstojníci řekli součástí státní politiky, pak je to špatně. Pokud ne, vyvolává to otázko, nakolik Bundeswehr je kontrolován berlínskými úřady. Keml očekává, že se dozví výsledek Šolcovi slíbené inspekce. Velvyslanec Lamsdorff se po návštěvě Smolenského náměstí odmítl vyjádřit. Oficiální Berlín zatím spekuluje pouze o tom, jakým způsobem došlo k úniku rozhovoru mezi vysokými německými vojenskými důstojníky. Nezajímá je podstata rozhovoru, diskuze o plánech na útok na ruské území. Proto je předmětem vyšetřování, které začala vést německá prokuratura. Vyšetřovatele zajímá pouze míra nedbalosti důstojníků, kteří údajně používali nezabezpečený komunikační systém. Podle německých médií důstojníci Bundeswehru, jejichž rozhovor byl zachycen, hovořili prostřednictvím aplikace WebEx od amerického poskytovatele Cisco. Tento systém při připojení z mobilního telefonu neposkytuje koncové šifrování. Komisařka Spolkového sněmu pro obranu Eva Heglová již prohlásila, že všichni odpovědní činitelé by měli okamžitě absolvovat školení o bezpečné komunikaci. Kromě toho je třeba více investovat do obrany proti špionáži a za tímto účelem posílit německou vojenskou kontrarozvědku. Incident podle ní ukazuje, že je třeba urychleně jednat. Britské Timesy zároveň zveřejnili zprávu, že Rusko je údajně schopno sledovat přepravu raket Skalp na Ukrajinu díky zachycenému rozhovoru mezi důstojníky Bundeswehru. Němečtí důstojníci tam uvádějí, že Francie posílá rakety v některých vozidlech zvaných Q7, zatímco Britové používají k přepravě raket Storm Shadow obrněná vozidla Rigback. Mezitím se postupně komplikuje otázka, jak, kdo a proč rozhovor německých důstojníků zachytil. Německé zdroje pouze konstatují existenci bezpečnostní díry. V tomto ohledu může být obětním beránkem šéf operací a cvičení letectva Bundeswehru, brigádní generál Frank Graefer. Právě on byl v době konverzace v Singapuru v hotelu, kde se připojil k síti WebX prostřednictví místní nezabezpečené sítě Wi-Fi. Ostatní účastníci videokonference byli v Německu a tam je prý vše zabezpečeno. Což mimochodem vůbec není pravda. Stačí připomenout skandální odposlechy telefonů kancelářky Angely Merklové Američany. V Bundestagu se frakce CDU zajímala o to, jak se ruští špioni dostali k telefonním číslům vysoce postavených německých důstojníků, a jak se mohli dostat na tuto konferenci. Je problémem jen hotelová Wi-Fi v dalekém Singapuru? Začněme tím, že němečtí důstojníci spolu hovořili z nějakého důvodu. Připravovali se na nadcházející schůzku s ministrem obrany Pistoriem. Už to ruší veškerou logiku německého sebeospravedlnění v té části, v té jeho části, která hovoří o údajně čistě teoretické povaze rozhovoru piloti a při nejmenším dva z nich, včetně generála Grefa, jsou muži zamilovaní do svého létání, považovaní za ESA a stále praktikující létání navzdory svým generálským hodnostem a diskutovali o zcela praktické stránce věci, aby ji pak přednesli ministrovi. A zde je možné předpokládat, že někdo, kdo si to všechno chtěl vyslechnout, mohl předem vědět, že důstojníci takovou konferenci plánují – Jinak je třeba předpokládat, že někdo v singapurském hotelu měl velké štěstí, že se včas připojil k wi Těžko si lze představit, že by někdo neúnavně sledoval generála Grefa po celém světě v naději, že zachytí jeho náhodné rozhodnutí připojit se z běžného telefonu na konferenci. Generál mohl jít například na německou ambasádu, kde je pravděpodobně bezpečnější komunikační linka. Ano, je to z jeho strany nedbalost, ale tuto nedbalost nebylo možné předem předvídat. Kromě toho, abychom mohli důkladně předpokládat, že generál bude líný opustit svůj hotelový pokoj, je třeba mít k dispozici plnohodnotný profil jeho osobnosti, znát jeho zvláštnosti v chování a preference v jednání. Tento profil se vytváří v rámci případu operativního rozvoje, který se v běžné řeči běžně označuje slovem SPACE což není slovo vlastní ruským bezpečnostním službám. Plnohodnotný profil osobnosti Franka Grefa by mohl vzniknout, pokud by byl dlouhodobě sledován. Frank Grefe byl právě nedávno jmenován do funkce náčelníka operačního a cvičebního oddělení letectva. A od konce roku 2019 působí jako vojenský ataše Spolkové republiky Německo ve Washingtonu, za což byl povýšen do hodnosti brigádního generála. Pokud tedy někdo znal podrobně zvláštnosti chování generála Grefa, byli to američané. Znali také Grefeho telefonní číslo, ke kterému se mohli dostat bez jakékoliv hotelové Wi-Fi. Nemluvě o tom, že systém WebEx původně patřil americkému poskytovateli a evropská armáda ho omylem považovala za bezpečný. Poslouchat všechny německé piloty nepřetržitě najednou je obtížné, stejně jako pronásledovat Franka Grefa do Singapuru v naději, že se v tom krátkém časovém okamžiku, rozhovor trval pouhých 38 minut, zachová nedbale nebo nerozumně. Ale záznam už měli k dispozici ti, kteří ho pořizovali mnohem snadněji a pohodlněji, američané. A ti mají tendenci poslouchat a nahrávat všechno a mají k tomu odpovídající technické možnosti. Lze tedy důvodně předpokládat, že ruská rozvědka disponuje určitými agenturními možnostmi uvnitř americké NSA. Nebo dokonce neagenturní schopnosti, ale řekněme ideologicky blízké. Je pozoruhodné, že americká strana je velmi zdrženlivá, pokud jde o transfer takových zbraní, jako jsou těžké rakety dlouhého doletu typu Taurus na Ukrajinu. A to i na úrovni oficiální retoriky. Neměli bychom zapomínat ani na to, že uvnitř amerických bezpečnostních služeb je dost lidí konzervativních názorů, kteří mohou poměrně aktivně sabotovat amatérismu z řady evropských zemí. Například Macronovi představy o možném vstupu vojsk NATO na Ukrajinu vyvolaly ostře negativní reakci nejen mezi spojenci na kontinentu, ale i ve Washingtonu. Retorika řady německých politiků s myšlenkou přesunu raket Taurus do Kijeva vyvolala dokonce nikoli obavy, ale ostrou negativitu ze strany amerických představitelů. Vnitroněmecký kontext je velmi složitý, zejména v období voleb. A zveřejnění tohoto rozhovoru mezi německými důstojníky spíše pomáhá Šolcovi, který dosud celý příběh Taurusu blokoval. Skandál samozřejmě zasahuje bezpečnostní systém Německa, a prestiž Bundeswehru jako celku, ale hlavní je, že celému světu ukazuje nebezpečnost a morální závadnost samotné myšlenky dodávat Ukrajině takové zbraně. Objektivně se zdá, že ruský a americký postoj k otázce dodávek takových zbraní Kijevu mají určitou schodu. O přímé a oficiální spolupráci mezi spravodajskými službami lze hovořit jen stěží. K tomu je ještě daleko, pokud je to vůbec v zásadě možné. Radikální politici v Evropě by však měli se zamyslet nad všemi podivnostmi, které se dějí kolem zachyceného rozhovoru německých důstojníků. A americká strana se možná brzy začne obávat, že ve svých řadách najde krtky. A teď říká něco z necenzurované pravdy. Nejprve ze Spojených států. Neokonka Nikki Haleyová získala své první vítězství v republikánských primárkách. Asi jako všude ve světě je i v USA hlavní město baštou systému, který podporuje i většina voličů, a to i přes rekordní kriminalitu, která aktuálně Washingtonem D.C. zmítá. V americké metropoli tedy drtivá většina lidí podporuje demokraty a republikánští voliči jsou spíše umírnění a inklinují ke kandidátům Deep State, což nejsou pouze demokraté, ale také tzv. rinorepublikáni. Dalo se tedy očekávat, že pokud někde nebude Trump úspěšný, bude to právě zde. Jak sami vidíte, tak Heliová získala dvojnásobek volitelů než Trump. DeSantis už před časem od kandidatury ustoupil. Nikki Halejová si tuto neděli zajistila své první vítězství v prezidentském nominačním klání Republikánské strany, jak předpovídají NBC News a AP. Halejová triumfovala v primárkách v Bažinách ve Washingtonu, což je výsledek, který její kampaň touží využít jako odrazový můstek pro nadcházející závody Super Úterý kdy bude v republikánských primárkách hlasovat zbytek států a kterým se zúčastní celkem 15 států a americká Samoa. Kampaň Halejové dokázala získat neuvěřitelných 63% hlasů z DC, takže Trumpovi zůstalo 33%. Volební účast činila něco málo přes 2000. Konečně se Halejová může začít chlubit tím, že vyhrála bažinu. Trump podle NBC News stále potřebuje 1215 delegátů, aby získal nominaci republikánské strany. V sobotu Nikki Halejová prohrála další tři souboje s ex-prezidentem Donaldem Trumpem v Idaho, Missouri a Michiganu. Pro Trumpa to byla další čistá výhra. Navzdory svým prohrám, Haleová ustoupila od svého slibu, že podpoří svého bývalého šéfa Donalda Trumpa a naznačila, že by mohla zůstat v primárkách až do července. Nutno podotknout, že to není podpora republikánů, která drží Niky ve hře, je to podpora demokratů. V New Hampshire voliči demokratické strany přiznali, že v primárních volbách hlasovali pro Nikki Haleovou. V Jižní Karolíně opět téměř polovinu jejich voličů tvořili Bidenovi voliči. A nový průzkum společnosti Siena New York Times zjistil, že téměř polovina podpory Niky pochází od Bidenových voličů. K uvedenému jen dodávám, že tito Bidenovi voliči budou samozřejmě u voleb volit opět demokraty. V některých částech USA však umožňují účast v primárkách bez ohledu na to, zda se hlásíte k demokratům nebo republikánům. Hlasy pro Halejovou tak šly skutečně ve směs od těch, kteří vůbec nehodlají volit, jen chtěli potlačit Trumpovi hlasy v primárkách. Dále půjdeme do Švédska. Klimatický podvod. Elektrické autobusy jsou ve Švédsku nabíjeny dýzlovými generátory. Umíte si představit, jak by to asi vypadalo, kdyby všude byly pouze elektromobily, které by měly být závislé výhradně na energii z větrníků a solárních panelů? Přesně to je ovšem politika zločinecké EU, kterou dokonce podporuje i většina evropských politiků. Tedy alespoň na venek, aby se odané ovce, věřící všemu, co říkají ti správní politici a mainstreamová média, nadále utápěli v přesvědčení, že k nám přichází klimatický armagedon. Ve Švédsku nyní způsobil velký k zjištění, že tamní klima svým ovečkám lhali, když uvedli do provozu řadu údajně klimaticky šetrných elektrických autobusů. Tyto údajně uhlíkově neutrální autobusy jsou totiž nabíjeny dýzlovými generátory. Žádná uhlíková neutralita se tak nekoná. Jen se ukázalo, že v úvozovkách ambiciózní cíle EU, a tedy potažmo i Švédska, jsou jeden velký podvod, neboť jsou při nejmenším nereálné. Na klimatický podvod se tak nabalují další, aby se udržel tento vilhaný narrativ o CO2. Nyní se rozjíždí nový klimatický podvod s elektrickými autobusy, tentokrát v Jevle a Sandvikenu. Tajně jsou elektrobusy nabíjeny jednotkami, které fungují na špinavou naftu. Důležitý není dopad na klima jako takový, ale to, že to vypadá, že cestující cestují klimaticky šetrně, tvrdí vedení autobusové společnosti. X-Trafik v Jevle a Sandvikenu je jen jednou z mnoha autobusových společností ve Švédsku, které výrazně investovaly do elektrických autobusů, aby signalizovali povědomí o klimatu. A stejně jako u většiny těch, kteří učinili to též, ovlivnilo cestující, když se ukázalo, že tato technologie trpí vážnými počátečními problémy, které vedly ke zrušení cest ledově vychlazeným autobusům a vysokým nákladům daňových poplatníků na autobusy, které nelze použít. Nákup 52 drahých elektrobusů společnosti Iktafik byly v médiích označeny za fiasko se stovkami zrušených jíst v důsledku technických problémů. Jedna věc, na kterou ti, kteří jsou zodpovědní za nákupy, nemysleli je, že elektrobusy je třeba nabíjet. V Jevle a Sandvikenu není zdaleka tolik zásuvek, kam byste mohli zapojit elektrickou zástečku. A i kdyby byly instalovány, elektrická infrastruktura ve městech není pro tento účel dimenzována. Nakonec si však vedení X-Trafiku dokázalo poradit. Pro nabíjení autobusů byly zakoupeny generátory elektřiny, ty však fungují na špinavou naftu, což znamená, že chybí klimatický efekt. Špinavé nabíjení probíhalo tajně, bez vědomí cestujících, tedy až do současnosti, kdy byl podvod odhalen Jefle Dagbladen. Pokud by se x místo toho rozhodl koupit tradiční autobusy s dýzlovým pohonem, klimatický efekt by byl stejný, ale s tím rozdílem, že by se vyhnuli všem technickým problémům, zrušeným jízdám a dodatečným nákladům na nákup dýzlových generátorů pro nabíjení autobusů. V X-trafiku si však nemyslí, že by to byl velký problém. Tvrdí, že nejdůležitější není dopad na klima jako takový, ale to, že společnost signalizuje povědomí o klimatu vnějšímu světu, a že cestující mohou jezdit v autobusech, o kterých věří, že přispívají k záchraně klimatu. Doufají také, že v nepříliš vzdálené budoucnosti budou mít k dispozici větší nabíjecí kapacitu, aby bylo možné dýzlové generátory postupně vyřadit. Ale to není něco, co lze udělat přes noc, uvádí. Ti, kdo jsou za to zodpovědní, nechtějí vyčíslit náklady s tím spojené. Samozřejmě, že došlo k dodatečným nákladům, nechci komentovat žádné částky, říká Frederick Beckius, obchodní manažer provozovatele Transdev Sféry GAB, který je zodpovědný za provoz elektrobusů. A do třetice ten týž zdroj, ale tentokrát půjdeme do Velké Británie. Hadriánův val je prý symbolem homosexuálů. Přepisování zejména evropské historie je v posledních letech na postupu. Lze předpokládat, že již brzy se bude téměř každá evropská historická osobnost prezentovat jako Černoch nebo LGBTQI a většina historických dějů bude také patřičně upravena. V některých zemích se již dokonce upravuje historie tak, aby to bylo ve prospěch budoucího obyvatelstva Evropy, což například ukazuje aktuální počin nové polské vlády, která výrazně změnila dějepis, ze kterého má mimo jiné vypadnout jakákoliv zmínka o bitvě u Vídně a podílu Poláků na vyhnání Osmanů. Postupně se také vyvinuje Německo z podílu na druhé světové válce a Hitler bude zřejmě brzy popisován jako hrdina. Což je ostatně v souladu se smýšlením Evropu obsazujících muslimů. Nyní přišli britští pokrokáři se zjištěním, že Hadriánův val je údajně symbolem homosexuálů, neboť i samotný Hadrián byl údajně homosexuál. Organizace English Heritage byla odsuzována jako naprosto pomílená poté, co označila Hadriánův val za gay ikonu protože císař, po kterém je zeď pojmenována, měl údajně několik homosexuálních vztahů. Akademici přispěchali, aby se vysmáli ochranářské charitě za její tvrzení, přičemž odborníci obvinili organizaci z toho, že se snaží být hypertrendy. 1900 let stará stavba, která označovala hranici mezi Římskou, Británií a nedobytou Kaledonií, byla postavena impériem, aby chránila Británii před Barbary severně od hranice. Společnost se obrátila na své členy v e-mailu a poslala jim článek, ve kterém zdůraznila, že císař Hadrian měl několik homosexuálních vztahů, přestože byl ženatý a že památník je symbolem kvér historie Anglie. Nastínili také historii Hadriánova milence Antinoa, který se narodil v dnešním Turecku. English Heritage napsala, abyste porozuměli Hadriánovu valu, musíte pochopit římského císaře, který ho postavil, jeho kariéru, jeho život a dobu, ve které žil. Akademici se v e-mailu zaměřili na charitu a obvinili jist pospátku čtené historie. Profesor Frank Furedy, Autor připravované knihy Válka proti minulosti obvinil English Heritage z toho, že se snaží vypadat hypertrendy. Fregi řekl Mail Online, zdá se, že English Heritage se zabývá čtením historie po pospátku a objevováním LGBT LGBTQ kultury na těch nejnepravděpodobnějších místech. Jeremy Black, emeritní profesor historie na Exeterské univerzitě, dodal – Představa, že Hadrianův val je výkladem toho, co lze považovat za kvér historii, je naprosto zavádějící. Jiní experti však s bojovníkem za lidská práva Petrem Tačelem nesouhlasili a tvrdili, že je důležité, aby byla tato skrytá pravda historie odhalena. Národní muzeum v Liverpoolu píše, ačkoliv by Hadrian ženatý, starověké prameny odhalují, že měl také několik homosexuálních vztahů. Homosexuální vztahy nebyly ve starověkém Římě považovány za neobvyklé. Římský muž si mohl svobodně vybrat sexuálního partnera k pohlaví. Proto bylo běžné, že římští muži vstupovali do sexuálních vztahů s mladšími muži. Muzeum dodalo, Hadrián se zamiloval do Antinoa, mladšího muže proslulého svou krásou, a pozval ho, aby se připojil k jeho turné po jeho říši. V roce 130 našeho letopočtu se Antinos utopil v řece Nil a Hadriána to velmi zasáhlo. Zprávy říkali, že Hadrián pro něj plakal jako žena. Hadrián truchlil nad Antinovou smrtí intenzivně a veřejně, nikoli soukromí, jak bylo zvykem. Po celé Hadriánově říši byly postaveny sochy Antinoa, byl zboštěn, uctívan jako bůh, a poblíž místa jeho smrti bylo založeno nové město jménem Antinopolis. English Heritage také uvádí několik dalších míst, která jsou spojena s anglickou queer historií, včetně Chiswick House, hradu Valmer, hradu Farlane Hungerford, paláce Elham a opatství Rivello. Jdeme dál. Portál CZ24 uveřejně překlad článku. Ministerstvo pravdy EU je tady. Totalitní zákon o digitálních službách ve stylu Orvelova 1984. Mark Friedrich popisuje, proč může být zákon o digitálních službách ve zkratce DSA tak nebezpečný a co jeho zavedení znamená. Ve stejnou dobu vstupuje v platnost také DMA, Zákon o digitálních trzích. Jehož cílem je vytvořit spravedlivější konkurenční podmínky pro menší společnosti ve srovnání s tržními giganty. Zákon o digitálních službách, tedy DSA, vstoupil v platnost 17. února. DSA ukládá poskytovatelům digitálních služeb povinnost zakročit proti nelegálnímu obsahu. Nejen to, ale i obsah, který není v souladu s hodnotami EU nebo je jinak škodlivý, však musí být v budoucnu smazán. Kdo však tyto hodnoty EU určuje? Zejména vágní definice pojmu v uvozovkách jinak škodlivý ponechává velký prostor pro výklad a proto by mohla představovat riziko zneužití a omezovat svobodu projevu. Vzniklo nyní ministerstvo pravdy jako v Orvelově románu 1984. Je DSA nebezpečný a otevírá dveře k ještě větší cenzuře a potlačování názorů na sociálních platformách? Pokud ano, kde je protest veřejnosti, kde jsou demonstrace a pochody? Pojďme se podívat na fakta a udělat si vlastní názor. Cíle DSA Zákon DSA vstoupil v platnost v loňském roce pro velké korporace, jako jsou Meta, Amazon a další. Platforma X, dříve Twitter, byla loni jednou z prvních obětí. Jen před několika dny byla zasažena také platforma sociálních sítí TikTok. Na základě DSA nyní EU oficiálně zahájila vyšetřování společnosti stojící za TikTokem. A od 17. února se DSA nyní vztahuje i na menší provozovatele platform s méně než 45 miliony uživatelů. Tři hlavní cíle DSA znějí na první pohled neškodně. Za prvé má být nelegální obsah s platformem odstraňován rychleji a účinněji. Za druhé mají být platformy transparentnější a poskytovat uživatelům větší kontrolu nad jejich údaji. A za třetí, konkurence v online sektoru má být spravedlivější. Strážce digitálního bloku. Dotčené společnosti proto musí v budoucnu ještě aktivněji bojovat proti nenávistným projevům a falešným zprávám. Nelegální obsah musí být okamžitě smazán. Uživatelé musí mít také možnost nahlásit obsah přímo EU. Na Twitteru dnes X to celé vypadá jako následující příspěvek. Bylo přidáno nové tlačítko, kde může každý uživatel nahlásit obsah. Je potřeba si dát pozor na falešné nahlášení příspěvků, které nijak neporušují pravidla. Už jen to vytvoří nové byrokratické monstrum, které spolkne miliardy eur. Pokud boj proti dezinformacím nebude probíhat uspokojivě, budou muset platformy počítat s pokutami ve výši až 6 celkového ročního obratu. To nezní jako mnoho, ale v jednotlivých případech to může znamenat několik miliard eur. Kdo určuje, co je škodlivé? Komisař EU Thierry Breton, který nemá žádnou demokratickou legitimitu a který oslavoval zákon o digitálních službách jako významný krok k ochraně občanů, je jedním z těch, kteří určují, co je v plánovaném hospodářství škodlivé. DSA však obsahuje i další novinku, která zní hodně jako 1984. Konkrétně se jedná o tzv. krizový mechanismus. Který Evropská unie dodatečně navrhla kvůli ruskému útoku na Ukrajinu. Ten dává komisi EU právo v případech, jako je pandemie nebo válka, požadovat po poskytovatelích nebo platformách, aby přijali určitá opatření k informování, v uvozovkách, informování veřejnosti nebo dokonce k její manipulaci. Online platformy by například mohly být nuceny předávat informace dozorovým orgánům a odborníkům bez kritiky a protiotázek. V důsledku toho by se média opět stala nefiltrovanou hlásnou troubou vlád, stejně jako v éře koronaviru. Jinými slovy, Komise EU, tedy politici v Bruselu, mají nyní možnost uplatňovat obrovský vliv na platformy, jako jsou Twitter a YouTube. To, co se dosud pravděpodobně odehrávalo za zavřenými dveřmi, je nyní zcela legální. Je možné, že se zde vytváří právní základ proto, aby v budoucnu mohly být nepopulární názory s platformem odstraňovány ještě rychleji? Toto podezření se zdá při nejmenším pravděpodobné. Znamená to, že EU bude moci v mimořádných situacích i tento termín je velmi vágní významně ovlivňovat co uživatelé na sociálních kanálech mohou nebo nemohou vidět. A nemusí to ani výslovně nařizovat, protože v případě pochybností platformy obsah v předstihu poslušně smažou, aby se sami vyhnuli pokutě. DSA bude doplněn o DMA. Kromě zákona o digitálních službách má v březnu vstoupit v platnost také zákon o digitálních tezích, tedy DMA. Komise jim chce vytvořit rovné podmínky pro všechny digitální společnosti v EU. A při nejmenším zde se EU nemílí. Internetoví giganti jako Google, Meta, Facebook, Amazon a Spol si vytvořili neuvěřitelnou tržní sílu, kterou často zneužívají k tomu, aby zpomalili nežádoucí konkurenty nebo přesněji řečeno, aby je z trhu úplně vytlačili. Platformy mají mimo jiné zakázáno zvýhodňovat vžebřící své vlastní produkty nebo služby. Nebezpečí cenzury a zúžení diskurzu Uvidíme, jak bude DSA prováděna a zda bude i nadále povolena legitimní a dobře odůvodněná kritika EU, vlád i nevládních organizací. V Německu jsme již svědky prvních znepokojivých událostí. Jen před několika dny například policie provedla razí v domě podnikatele z Bavorska, protože si na zesměšňujících plakátech dělal legraci z předsedkyně strany Zelených Rikardy Langové a ministra hospodářství Roberta Hábeka. Mnohé z toho, co se posléze ukázalo jako pravda, by bylo za tehdejšího působení DSA smazáno zejména politiku lockdownu, zavírání škol, pochybnosti o účinnosti roušek nebo pochybnosti o bezpečnosti a účinnosti očkování proti COVID-19. Kromě toho by DSA pravděpodobně padla za oběť nejedna kritika spackané a chaotické uprchlické politiky vlády Merklové a současné vlády. Tím je myšlena nedávná debata ve fotbale, kde fanoušci poznamenali, že existují pouze dvě biologická pohlaví. Takové výroky by teoreticky mohly přimět i provozovatele platform, aby je ze svých platform smazali. Je tedy dost možné, že hlavní platformy sociálních médií budou příliš opatrné a raději vše smažou, aby se vyhnuli sankcím. Tím by se diskurs a názorový koridor ještě více zúžil. Lze se obávat, že by se z DSA mohl dokonce vyklubat zákon, který škodí demokracii, neboť by mohlo dojít k masivnímu omezení svobody projevu. A je tu Epoch Times a Milan Smutný. Kolapsem uhlí ve volebním roce 2025 hrozí dokonalá bouře v české energetice i ekonomice. Zprávy potvrdily to, co nakonec chtěli a museli dosáhnout spekulativní emisní povolenky zničení uhelné energetiky. Problémem České republiky je, že nemáme reálnou náhradu. V příštím roce parlamentních voleb nás pravděpodobně čeká těžká krize, nejen energetická. Když se za těžké tlakové níže ve spojení s dalšími problémy sejdou všechny nepříznivé faktory, Říkají meteorologové takové přírodní katastrofě dokonalá bouře. Stejnojmený film je strhujícím dramatem na moři. Ovšem, katastrofa mnohem vážnějších rozměrů se blíží na českou energetiku a tím rovněž na celou ekonomiku a společnost. K úžasu dotčených expertů zatím zůstává bohrovný klid dotčených politiků a orgánů státní zprávy. O co jde? Prudký krizový růst cen energie od roku 2021 vinou zelené tranzice a dekarbonizační politiky EU, tedy dlouho před ruskou agresí na Ukrajině, s postupným růstem až na průměrný trojnásobek původních cen vedl postupně k prudkému snížení aktivit v průmyslu řady evropských zemí v čele s Německem a samozřejmě také Českem. Zprávy o obrovském propadu spotřeby elektřiny a plynu v minulých dvou letech byly důsledkem této pokračující ekonomické recese, kdy denně plní média zprávy o odchodu významných průmyslových firm z Německa kvůli nepřijatelným cenám energie a byrokracii. Statistiky spotřeby energie v České republice a v tahounu evropské ekonomiky Německu ukazují pokles spotřeby energie. O 20-30 let zpět. Nikoli zaváděním úspornějších technologií, nebož kolabující výrobou vinou cen, pejmárně elektřiny. Následky na sebe nenechaly dlouho čekat. Vedle úzkostlivějšího šetření teplejšího počasí a propadu ekonomiky, nižší poptávka po energii vedla ke snížení její ceny. A tak, jak dnes vylíčili ve své kalkulaci seznam zprávy, Pokračující spekulativní cena emisní povolenky EU devastuje cenu elektřiny z uhlí natolik, že vede k ekonomické ztrátě z výroby. Vlivný energetický hráč Pavel Tykač a jeho firma Seven Energy tak potvrdili, že nebudeme moci dále provozovat své uhelné elektrárny a doly, kdybychom na nich prodělávali. Podnikání totiž nemůže být prodělečné a minulé zisky nekompenzují budoucí ztráty obzvlášť když je náprava v nedohlednu. Pro seznam zprávy byla alarmující hlavně ztráta 3000 pracovních míst v Tykačově energetice, ale to je s prominutím podružný problém při stále velmi malé nezaměstnanosti v České republice, i když lokálně to může být v severních Čechách horší. Další absurdní stránku tohoto scénáře píše strategie s pokusem o finanční perpetuum mobile – že zelená tranzice se v Česku bude financovat právě z výnosů z emisních povolenek. I když možná z jejich výnosů pro dotační programy různých rezortů vlády v čele s Lidoveckým ministerstvem životního prostředí zůstane polovina z plánovaného výběru 1,3 bilionu korun do roku 2030, stále mají ekonomicky zničující sílu. Uhelné elektrárny v dlouhodobém průměru dodávaly dosud 43% stabilní elektřiny, v zimě až 50%. Spolu s jadernými zdroji v průměru se z atomu dosud ročně krylo 37% spotřeby, tak bylo spolehlivě zajištěno 80% všech dodávek elektřiny, což pro naši zemi s nejvyšším podílem průmyslu na tvorbě HDP bylo a je zásadní většinově státní akciová společnost ČES ze 70% podílem ve vlastnictví státu reagovala tak, že prý výpadek až 15% dodávek Seven Energy nahradí svými elektrárnami. Možná má například moderní nadkritická elektrárna ČES Ledvice, spuštěná v roce 2017, lepší nákladovou strukturu než Tykačovy chvalitice a počerady, ale bude-li současná ekonomická krize a nižší poptávka po elektřině pokračovat, pak i čes s rizikem žalob od minoritních akcionářů na nehospodárný provoz nebude moci ve ztrátové výrobě elektřiny z uhlí pokračovat. Samozřejmě se to týká také výroby z menších soukromých zdrojů v závodních energetikách. Podle České geologické služby činí proskoumané zásoby hnědého uhlí v České republice 8,6 miliardy tun a černého uhlí 16,3 miliardy tun. Těžba je ovšem blokována ekologickými limity. V roce 2023 meziročně klesla těžba uhlí o 15 na 30,4 milionů tun. To, kolem čeho se dosud přešlapuje po špičkách, je ovšem další část očekávané bouře v české energetice. Zásadní pokles odběru hnědého uhlí ze zavřených elektráren zdevastuje také těžební ekonomiku do záporu. Doly by tak následně musely být uzavřeny. S tím zmizí kapacita zdrojů pro dálkové vytápění teplem z uhlí pro 1,6 milionu českých domácností se 4 miliony obyvatel Česka. Dlouhodobá nekompetence českých vlád a státní zprávy nejen v energetice hrozí předůst v obrovskou krizi spojenou s překotnou likvidací uhelných zdrojů. Pro nezúčastněné čtenáře jde o to, že v podobě emisních povolenek i za souhlasu českých vlád byla na emisní zdroje z uhlí, ale také z plynu či těžkém průmyslu uvalena speciální daň, která je měla donutit k větší ekologizaci zdrojů. Ta už byla provedena a dál to ekonomicky nejde. Nastává tedy doba likvidace. Ovšem Německo, vůdce energetické zelené transformace v EU, si své uhelné zdroje 38 GW výkonu zachovává, podobně tak i Polsko, protože si předem v Bruselu dojednali tzv. kapacitní platby. Uhelné zdroje jsou tak spouštěny do provozu v době, Kdy nefungují dotované solární a větrné elektrárny. Za toto omezení majitelé uhelných elektráren dostávají také dotace, tedy platby, jež kompenzují jejich zvýšené provozní náklady kvůli odstávce či většímu opotřebovávání technologie, zejména turbín, nepravidelnou výrobou. Česko si se svou obrovskou armádou úředníků a většinově státní společností Čes s jejími lobbysty v Bruselu také kapacitní platby zapomnělo dojednat. To je naprostý skandál. Němci si navíc uvědomili, že skončit s uhlím mohou jen tehdy, jak budou stavět nové plynové elektrárny. A expertní doporučení pro německou vládu je, aby omezila stavbu větrníků a solárních panelů ve prospěch výkonu, 50 GW, jež by měly německé soukromé firmy po vládních aukcích získat v nových plynových elektrárnách. Místo revidování emisních povolenek česká vláda pracuje stále s nesmyslnou variantou klimaticko-energetických plánů postavených prioritně na dekarbonizačních modelech. S tím, že prý uhlí nahradí pětinásobně velká kapacita solárních a větrných zdrojů. Souhrně označovaných jako tzv. OZE. Prvním problémem je, že konec uhlí nám hrozí už v roce 2025, to plánovaný ambiciózní růst OZE je počítán pro rok 2030 na 10 GW ze solárních zdrojů a 1,5 GW z větru. Podle zprávy Energetického regulačního úřadu ERU za čtvrté čtvrtletí 2023 měla česká elektroenergetika z uhlí výkon 9472,3 MW, ze solárů 2153,8 MW a z větru 342,2 MW. Ovšem v zimním období loni v prosinci se na celkové neto výroby elektřiny v objemu 6622,6 GWh Podíleli solár jen 35,5 GW, to je 0,53 a větrné 92 GW, to je 1,4 I když bychom instalovanou kapacitu těchto zdrojů dle modelů pětinásobili, dodali by výrobě teoreticky kumulativně necelých 10 elektřiny. Ovšem na produkci z uhlí v objemu 3069,4 GW v prosinci 2003 připadl podíl 46,3 Jakékoliv omezení výroby z uhlí bude mít dramatický dopad na energetickou bezpečnost ve všech zimních měsících roku. To lze ve tvrdých statistikách erů dobře spočítat a doložit. A vyvracet dotačně prolobovaná snění o světlých zelených zítřích. Samozřejmě, lze výrobu OZE teoreticky sčítat, ale jejich produkce není komplementární. Máme tzv. temná období, kdy celé dny i týdny v České republice ani nesvítí slunce, ani nefouká. Tři tisíce ohrožených pracovních míst v energetických provozech firmy Seven Energy ale znamená hodně málo v konfrontaci s jedním a půl milionem pracovních míst v českém průmyslu jež závisejí na dodávkách stabilní energie snad i méně informovaným o energetice a ekonomice dochází že v takovém případě by se přiblížil sociálně ekonomický kolaps celé české republiky budou se muset probudit sta tisíce Čechů, aby v ulicích doprovodili stále ještě ve svých protestech mírné zemědělce a vyhnali odpovědné politiky a státní úředníky z jejich dosud teplých a pohodlných kanceláří a přiměli je okamžitě jednat ve prospěch obrany národních zájmů České republiky. A na závěr dnešní nadstavby včerejšího monitoru je tu komentář Jindřicha Kulhavého. První zásadní prohra pěti koalice. Znamená vítězství selského rozumu a aplikaci přírodních zákonů. Sněmovnou neprošel návrh zákona o manželství pro všechny a možnost adoptovat děti homosexuálně orientovanými páry. Pekarová Adamová jistě uronila několik slz, Vzpomeňme si na videozáznam, na němž hovořila k obecenstvu o svém šťastném manželství s panem Pekarou, přičemž si také komediálně poplakala a chtěla dát stejnou možnost i všem ostatním bez ohledu na to, s čím se narodili. Myšlen obsah jejich spodního právla. O nastupující zvrhlosti a jejím průniku do společnosti není pochyb. Sociální sítě poskytují mnoho videí, na nich se nakrucují muži v ženských šatech, mladý bezobohatý zaplňuje stránky bulváru, jeho táta se z toho obrací v hrobě, protože to byl chlap každým coulem. Rodinou fotkou roku v USA byla dvě něco, z nichž jedno bylo těhotné. Našemu bohatému podnikateli, žijícímu s černým migrantem, porodila kdesi dítě neznámá žena, a on se tím prezentuje. Stále častěji jsou nám podsouvány fotografie dvou polonahých mužů objímajících miminko s tím, že je to normální a jedná se o budoucnost lidstva. Vídáme záběry ze svateb dvou jedinců mužského pohlaví, kdy jeden z nich obléknul ženské svatební šaty a projevem se i blíží tomu, jak se chová dívka měnící se v ženu. Ta je přitom rostomilá, zatímco homosexuál v široké sukni a hlubokém výstřihu je skutečně unikátní pohled, který normálně uvažující člověk zažít nepotřebuje. U dvojice žen to bereme malinko tolerantněji, za což může zkreslená představa mužů, že to, co spolu dělají po rouškou noci, může být aspoň něžné a romantické, přičemž právě u mužů je to spojeno s vidinou spoluúčasti ale nebuďme naivní, nikdo vás nepozve. Většina heterosexuálních žen má k lesbám stejný odpor, jako mají muži ke ztrátě mužnosti u homosexuálů. Vztahy mezi stejnými pohlavími nejsou novinkou, byly tu vždy, ovšem v omezenější míře a vždy, když se stávaly standardem dané společnosti a civilizace, znamenalo to, že se blíží její konec. Platilo to pro starověké Řecko i Řím. Homosexualitu si spojujeme i s církví, která tento problém řeší dosud a neumí se s ním vyrovnat. Navíc politický tlak a naopak mediální ticho spojené obojí s prosazováním uvolnění morálky a zaváděním prvků zvrhlosti a někdy dokonce i pedofílie do výuky ve školách jsou natolik výrazným varováním, že je s podivem, jak málo se naše generace brání těmto pokusům změnit prostředí, ve kterém žijeme. Zvláště, když se na nich podílí vrcholní politici a celebrity z více odvětví. Především movití lidé z řad umělců, politiků, bankéřů, manažerů, podnikatelů a jejich zmínění duchovní jsou nebezpečnou skupinou, která je si schopna díky penězům a vlivu prosadit vlastní beztrestnost a vhodné zázemí pro provádění činnosti spojené se zajištěním ukojení vlastních zvrhlých choutek. Epsteinův ostrov byl místem, na kterém se scházelo mnoho z těch, kteří mají velký vliv na své okolí, zároveň i na dění na velké části světa. O to je to nebezpečnější – a to už nehovoříme o matce Tereze, tedy osobnosti mezi duchovními, která si dle všeho své poslání změnila na obrovský biznis s dětmi. Podobné podezření padá i na mezinárodní charitativní organizace, pod jejíž vlajkou byly zaznamenány velké přesuny dětí kamsi, odkud se už nikdy nevrátili. Nezapomeňme ani na obchod s lidmi, lidskými orgány. Často je tento biznis spojován s Ukrajinou a se zaostalými zeměmi. Celá tato problematika nás svým způsobem vrací do dob otrokářských. Manželství mezi stejnopohlavními páry a adopce dětí těmito dvojicemi jsou jen špičkou ledovce a pod pomyslnou hladinou je možno vnímat zlo a zvrhlost. Samozřejmě tím nenapadáme lidi, kterým prostě při narození příroda zkomplikovala život a oni se s tím buď potichu perou, nebo se smířili a nemají potřebu křičet to do světa. Pokud s tím neotravují své okolí, je to jejich věc. Narodili se s jiným handicapem, byť to tak možná ani nevnímají, musí tedy počítat s následky. Tím je nemožnost mít společné děti. Přeneseně. Když se někdo narodí slepý, nemůže požadovat po okolí, aby mohl dělat vše, co ostatní, třeba řídit auto na veřejných komunikacích. Přesto může být váženým a obdivuhodným člověkem. Zamítnutí návrhu výše uvedeného zákona považujeme za výhru selského rozumu nad chtíčem a zvrhlostí, zároveň jako zvýšení bezpečnosti dětí a částečné zamezení obchodu s nimi. Každý, kdo se podílí na pokusu tento právní i morální paskvil prosadit, by se měl stát pro širokou veřejnost s výjimkou té genderově pomatené nevolitelným. Dostávají-li tedy politici spolupracující na degradaci vztahu mezi mužem a ženou, rodičovství a přirozenosti stále tolik hlasů, pak je tu otázka, jak skažení jsou a kam patří jejich voliči. Jde totiž i o rizika spojená s jejich dětmi. Zkuste se nad tím zamyslet u dalších voleb. Připomeňte si hysterický projev Pekarové Adamové, zrůžovění stanu a propagaci homosexuality Piráty. Naslouchejte i ostatním, protože politici jsou zátěžné plémě, o čem svědčí i chování některých dalších stran. Oni nepřestanou bojovat za to, co jim nyní neprošlo. Všechno má svůj začátek a svůj konec. Když se podíváte na hodiny, tak zjistíte, že se blíží sedmá podvečerní, což znamená, že ta dnešní hodina nadstavby včerejšího monitoru utekla jako voda. Takže to je pro dnešek úplně vše. A od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.